Čau, já jsem Štěpán Folkman a tohle je moje hodinová Vysočina. Today last try. Hodina za tebou. Se dám ještě jeden. Jeba. Dík. Jaký z toho máš pocity? Udělal jsem ten varnosl, co jsem nikdy neudělal, a tohle je škoda. Tam by stačilo pár pokusů a padlo by to. Ale co, stačí, v pohodě. Dík.